Krásný den, Bruce, a samozřejmě i vy všichni ostatní se zpožděním. Tohle je druhá hra ze tří z takového balíčku her, které teďko pro tebe, Bruce, nahrávám, protože jsem to velice dlouhou dobu zanedbával. A přestože první hru si zvolil, tak dvě jsem si zvolil tak sám, ale zvolil jsem je s tím na mysli, že tě snad doufám budou velice bavit. Dneska hrajeme Hello Neighbor 2. V prvé řadě řeknu ještě jednu věc. Hello Neighbor 2 ještě nevyšla, je to beta verze, kterou jsem dostal od vývojářů. Hra vychází, nebo plná hra vychází až na konci roku, takže teďko můžeme takhle nahlédnout trošku pod pokličku toho, co se na nás na konci roku chystá. Nemělo by to nicméně obsahovat žádné výrazné spoilery potom k plné hře. Tak jsem na to zvědavý. Zvolil jsem to z toho důvodu, že jsi před nějakou dobou chtěl, abych nahrával Hello Neighbor 1, to video samozřejmě z toho už dávno vzniklo. A řekl jsem si teda, že zvolím teďko tu dvojku, že to je také krásné kouknutí se na to, vlastně co se na nás v tom, na tom konci roku chystá. Takže doufám, že si to společně užijeme. Upřímně nevím, jestli se dostaneme nakonec, nevím, jak dlouhé to je, vůbec vlastně nevím, co od toho mám očekávat, respektive trošku duším, protože předpokládám, že to bude podobné přece jenom tomu Hello Neighbor 1, takže to je moje očekávání a uvidíme, jak nám to půjde. Mimochodem, je tady aktivovaný extrémně silný motion blur, takže doufám, že se společně v průběhu toho hraní a sledování nepoblinkáme, protože on nejde vypnout. Přestože ta možnost v nastavení, v grafickém nastavení je, je tam normálně on off, ale jakmile dáte off a potvrdíte změny, tak se to zase zapne na on, takže to prostě nejde. Ok, počkej. Jo, aha, držet a... Jo, jasný, chápu. A dokonce jsem se koukal do config fileu a tam vůbec ta možnost to nastavit není. To znamená, že ta hra prostě zatím neobsahuje to nastavení, jenom je v menu, ale vlastně nic nedělá. Tak, na úvod jsme mohli vidět, že my jsme nějaký novinář, přišli jsme sem do téhle z té stodoly. Já jsem teda upřímně tu jedničku, ten původní díl nedohrál, takže přesně ten příběh nevím, ale předpokládám, že se to nějak prostě vyvinulo. Wow. Co to sakra? Co to sakra je? Má být hororová hra? Ježišmarja. Okej. To nechci zahodit. Okej, fajn. Vždyť je to hororovější než velká část hororových her, který normálně na hororový pátky hraju. Nebylo tam moc hororový často, a nevím. Ale okej. Takže nicméně předpokládám, že se to nějak vyvinulo, předpokládám, že... Wow, jakože atmosféru to má teda
dost dobrou, musím říct. Chtěl jsem říct, že předpokládám, že z našeho souseda a z toho, co se dělo v tom prvním díle, tak se stal takový kult, řekl bych. A my jako reportér to asi vyšetřujeme. Co to sakra je? OK, tam asi nemám jít zatím. Fajn. Teda, jestli potom to bude nějak jako otevřenější. Tyjo, to vypadá zatím fakt dobře. To vypadá zatím fakt dost dobře. Zajímavý, zajímavý. Simming. To má být asi missing, ne? OK. Co to značí? Jaký informace. Vzhledem k tomu, že je to beta verze, tak samozřejmě se musíme... OK, já ho znám. smířit s nějakými případnými grafickými nedostatky, případně nějakými chybami. Vy sami si můžete, pokud vím, tak zahrát nějakou alfu. A v případě, že si hru předobjednáte, tak myslím, že už dokonce tuhle betu. Takže pokud by vás to jako hodně zajímalo takhle s předstihem, tak samozřejmě můžete. Já to přeskočím jistě. Dobrý. Grafika jinak samotná, nebo hlavně ta stylizace, vypadá velice pěkně, což už vypadalo v tom prvním díle. A stejně tak v tom Secret Neighbor, což je ta multiplayerová odnož, kterou jsme hráli s Lukášem. Ale tadyhle to vypadá, že to tvůrci ještě dotahujou dál a dál. Zároveň, co mi přijde, že tady zatím zas tak moc nefunguje, je nasvícení. A bylo to vidět často i v těch cutscénách, že než ono pořádně jako zaregistrovalo se, když to řeknu takhle, pokud by se nasvícení samo mohlo nějak registrovat, tak než prostě se nahodilo, tak to chvíli trvalo a obecně ta scéna tady vypadá tak jako nerovnoměrně nasvícená. Předpokládám, že to bude jedna z těch změn, třeba tenhle ten neon tady obrovský, tak v případě, že by to potom měl nějak jako líp osvětlovat, tak by to mohlo udělat opravdu pěknou atmosféru. Zároveň tady jsem nic nenašel v tenhle moment. OK, ale vzhledem k tomu, že se tady nahodily světla, tak bych řekl, že nám to povolí jít tady po světle dál, že my se musíme vyhýbat tmě, že tam na nás možná bude útočit ta vrána a možná je to teď jako hlavní asi nepřítel, nevím jestli celé dvojky, ale minimálně možná té beta verze. OK, takže tam je nám zatím vstup zakázán. OK, fajn. Tak jo, tak jdeme po světlech. To vypadá, že se dá. Jo, tadyhle jsou policisté, které jsme viděli hnedka. Když jsme přijížděli, já předpokládám, že když se zastavím tady, tak v pohodě. Líbí se mi, že mám mikrofon a že se takhle hezky hejbe. A že vidím svoje nohy. A co se mi fakt jako nelíbí, je ten motion blur, ze kterého mi je trošku... na blink. Když to řeknu takhle. Tak, tadyhle jsou další plakáty nebo vývěsky toho, že se tady ztratili děti. Já předpokládám, že my jsme na tom předměstí, kde se odehrával první díl, ale je to samozřejmě jenom můj předpoklad, možná, že tomu tak není. Já nevím třeba, jestli já nejsem třeba ten kluk vlastně, nevím. O, jo, OK, takže... Jo, počkej! Ten náš soused. Ne, to je ten Polda. Ale vypadá podobně. Ne, nemůžu. Aha, dobře. Ale tak s tím já se nespokojím, že bych nemohl. To ne. S tím já se určitě nespokojím. A vůbec nic nevidím. Tak. Dobrý. To je stealth. Jdem nahoru. A pokud vím, tak v té animaci byl ještě jeden policista. Jeho kolega, tak nevím, jestli tady někde v tom baráku není on i. Nemůžu nakukovat. Oh, OK, super. Já myslel, že už je to místnost, kde je on. Ale ono to není místnost, kde je on. Do té teprve tady nakukuju. Předpokládám, že on mě nevidí přes tuhle tu škvírku. Dobrý. Tak.
Věci tady otvírat moc nejdou, což v tom původním díle šly. Tadyhle z té místo činu teda očividně, protože je tady očíslované, jakožto důkazní materiály. A zadní vchod, dobře, tak jo, tak půjdeme nahoru. Asi jiná cesta není. Já bych klidně jako očekával, že bude ten jeho kolega. I když možná, že ne, protože... Já teda vůbec, ale vůbec nic nevidím. Lampa, prosím, ať jde rozsvítit. Nejde! Vidíte tady ty světla podle mě... Oh. Nefungují tak, jak by měly. Oh-oh. O? Kde to sakra jsem? O ne! Já jsem zaseknutej! Ne! Já jsem se zasek! O! Jsem pod barákem! Beta verze! OK! Fajn! Ty jo, doufám, že se z toho nějak... Ježišmarja, ještě do větší temnoty se propadnu. No, jejej. Ajajaj. Ajajajajaj. OK, tak jsem zpátky. Trošku jsem si zvýšil jas a zjistil jsem, že nahoře vůbec nic není. Je tam jenom temnota, přes kterou není vůbec nic vidět. Takže předpokládám, že tam nemáme jít. A asi půjdem teda... Nebo musíme nějak možná jeho tady odlákat? Oou. Nevím tyko, kde je vůbec. Nakilmím! Okej. Tamhle potřebujeme asi jít. Bych řekl. Rychle. Ne, nestihli jsme to, OK, ale jo, tam se určitě musí jít, fajn. Víme náš cíl. A je to zase zavřený. Jo, on má klíč. Já musím vzít klíč určitě. Dobrý. Tak. Haha. Šup. Na to není ten klíč potřeba, je až s podivem. Dobrý, jsme tam. Předpokládám, že ten klíč na něco budeme potřebovat. Doufám, když už ho mám. Páčidílko. No jo. Gordon Freeman by byl šťastný. Vypáčíme. Tak, šup. OK. Jo, takhle my hledáme. My hledáme tady hroby jednotlivých těch dětí, je to možný? Okej. A můžeme jít teďko... Dál? Haló? Můžu jít dál? Haló? Okej. Zajímavý. No určitě ta hra teda ještě jako potřebuje... Můžu sem? Už můžu. Hustý. Určitě ta hra teda potřebuje ještě
dost času na dodělání. Samozřejmě je možný, že tato beta verze už má několik měsíců za sebou. Byť je to pořád asi lepší herní zážitek než Battlefield 2042. Ale co zase není, že jo? Takže... Nemůžu? Jo, tam je prkno. Vidím. OK. A tadyhle... OK, tak můžu si s ním popovídat? Nazar. Nebo to je ona? To bude asi ona, že? Jako je nejednoznačné. Možná je to nějak... Ne, je to asi ona. O, oh, dobře. Ona má chňapky jako maso. Jo, a ona se rozednívá. Zajímavé. Jo, proč? Ne, nech mě. Nemůžu tam te... Ježíš Maria. Dobře, tak já tam nepůjdu. A proč jsem tam předtím mohl? Já bych chtěl taky chňapky jako maso. To je dobrý. Tak tamhle asi ne, tam je konec. Tadyhle jsme teda asi, řekněme, vyřešili to, co jsme měli vyřešit. Je to možný? Nemůžu tadyhle... Ten žlutý klíč jsem překvapivě nepoužil. A k tomu hrobu jsem se jako mohl dostat několika způsoby, jo, že tadyhle tím vnitřkem... Nevím, to ičko, co mi tady na těch hodinkách jako vždycky blikne, jak se případně... Ne? Mám dostat k nějakým informacím. Dobře. Trošku nevím kudy, ale tak, nemůžu. OK. To je docela hodně rough beta verze, teda musím říct. Čekal jsem to trošku už asi v lepším stavu. Upřímně. Já jsem totiž původně myslel, že to vychází už teďko někdy a nevím, jestli to odložili. Z nějakého důvodu jsem myslel, že to vychází v květnu. A než jsem samozřejmě začal nahrávat tohle video, tak jsem se podíval, abych... Dobře, jsem taky nemůžu. Abych zjistil, jestli jo nebo ne. Ale počkej, já se teda podívám sem, jestli tady se něco nemá udít teďko. A, hele, já tady asi... Ne? Potřebuji teda tyhle si dva ještě? Jo, a tadyhle... Jo, tu už máme. Jo, a tadyhle... Jasný. Takže, my jsme teďko tady. OK. Tadyhle jsme teďko. Tadyhle byl ten policaj. A tohle jsou nějaký domy, se kterými asi můžeme nějakou formu interagovat, byť asi nesmíme vlézt na určitý místo. A tam musíme hledat ty ztracené děti, respektive asi jejich ostatky, pozůstatky nebo jiné statky. Fajn, dobře. Tak jo, tak to budeme procházet postupně z vrchu. No. Tak, zkusíme tenhle ten, jestli tam může mít. Jo? Je to nějaký velký barák, měl by to být tamhle. Jo. Jsem se málem přitopil trošku. Takže... Uvidíme. Tadyhle na křižovatce vlastně semka bychom... Tam podle mě nemůže mít. Ne, nemůžem. Ten velký barák před náma je samozřejmě takový jako... Kde bych si řekl, že se tam může jít, ale zjistili jsme, že se nemůže. Mění se tady teda... Čas. OK, tady taky nemůžeme jít. Fajn. Začínám to trošku jako nechápat, protože sem taky nemůžem. Aha, dobrý, přestože, svinio, jo, jsem myslel, že ji uskáču, ale nepovedlo se to, dobře, tak, že, takže bych měl jít ještě zpátky do toho policejního, nebo tadyhle vzít tady, ne, tady předpokládám, že jako vůbec, no, jasně, to vůbec nereaguje tenhle barán. Tamhle dál jsme zkoušeli jít, tam jsme asi zkoušeli jít dál, ne? Nebo jo, tam prostě jakmile překročím tady tuhle tu část, tak vůbec. A vrátí mě to dokonce až sem, což je docela naprd. A ještě kdybych to zkusil, ne, jakmile vkročím na trávu, tak je konec. OK, dobře. Au. Jsem myslel, že bude teda...
už jako celistvější zážitek herní, ale očividně ještě ne. Samozřejmě vzhledem tomu, že je to ta beta verze, tak to nemůžeme tomu dávat za zlé, jo? To je asi jako jasný, ale... Tak ten policajt pořád má ten klíč, jo? Takže mimochodem... Jakože... Ten klíč jsme na nic nevyužili. Nebylo tady něco k odemčení klíčem? Oh. Ajajajaj, vzal mi ten klíč. Řekněme, OK, tak je zase velká temná noc. Řekněme, že ten klíč je něco, co musíme od něj získat. Má ho? On ho nemá? Tak ještě mi řekni, že jsem ostr... No, dobře. Má klíč, dobrý. Vezmem. Fajn, jdem. Tak zkusíme, jestli tady není, nejsou nějaké dveře na žlutý klíč. Dveře na žlutý klíč. Ty nejdou otevřít vůbec, ani s nebo bez klíče. Tady vlast, prostě tady můžeme. Tadyhle nic. Tady taky nic. OK, do prčic. Mě slyšel asi. Ne! Jsme tady spolu na toaletě. Intimčo takový. Tak, já bych teda teďko vyzkoušel. Jednu věc, že když je den, tak bych rád zkusil vlézt na vrch, jestli tam fungují nějak světla. Nemám ten klíč mimochodem, jo? Nebo jestli je tam takový temno, že je bez šance. Hele, prkno. Aha, OK. Jo, tak teď je tady menší temno. Aspoň tady trošku vidět je, ale jakože hodně bídně. A teď jsem tady zase propad. Do prčic! Chápu. Jo, takže s páčidlem se dostanu do těchto dveří tady v tom mém baráku. OK, tak aspoň něco, nějaký malý progres tady máme. Jsem se už totiž trošku začínal obávat. OK, co je tohle? Oh, kamera nějaká, počkej. Tak, tímto zandám, jasný, dobře, a... Jak si změním věci? Ha, to je otázka samozřejmě. Tak dobře, takže tabulátorem je inventář. Tohle je kamera. Kterou já můžu asi někam položit. Jasný. A tímhle se rozhlížím. Super, dobře. No tak jo, tak fajn. Taky vezmem. Tak, mám tady prkno, nemám teda ten klíč. Ten jsem nevzal a vlastně jsem ho na nic nepoužil, jo, takže... Ten mě pořád jako tak trošku... utivuje, na co tak může být. Říkám si třeba prkno, jestli tadyhle nemám, ale to asi ne. Zadělat jako schod, jo, ale to je jako zbytečný asi. Nahoru asi nic. Dobře, no tak jo, tak fajn. Pokračujem dál, jestli tadyhle si nějak jako nemám vzít, ale asi ne. Přemýšlím, na co tu kameru použijem. Zkusíme jít teďko ještě někam jinam, jo, jestli nám to povolí. Jo, dobře. Doufám, že mi zůstanou věci teda aspoň. Jo, věci zůstaly, no tak dobrý, tak fajn. Krom klíče teda, nám věci zůstávají. Překvapilo mě, že jsem mohl jít tam a potom už jsem tam nemohl jít a teďko zase můžu, takže dobrý den. Tamhle velký klíč, že by, je to žlutá nebo je to zelená? Vypadá to jako zelená, ale možná jen díky podivnému nasvícení. OK. Tam můžem. Já jenom projdu, jo? Jo, fajn, asi jo.
OK, fajn, dobrý, tak aspoň... To je ale velký croissant. O, pardon. Nelíbí se jí to. Já jsem si to myslel. Ale dobrý. Teď tam zase jako nemůžu, nebo co mi chceš říct? No to je podivný. Počkejte. To půjde prostě. Ne! Ale já tam musím jít. Já tam určitě musím jít. Ne? Sakra, ale tak no tak. Nebo tam nemůžu jít v noci, jenom přes den tam můžu jít. A tamhle taky vypadá jako, že bych teoreticky mohl měl jít. Mohl měl. Žlutej! A tam je donut. A donut určitě hrozně potřebuju. Dobrý, tak jo, tak to je aspoň teďko náš cíl, aspoň malá věc, co víme, že máme udělat. Pomalu. Ty vole, vem to. Utíkej. Ono, já jsem zjistil, že když takhle, up. Nemůžeš z místa činu. Ale žere donut, hajzl. Taky budu mít, jen chvíli mi dej. S bojem. Mám klíč v inventáři. Všechno je v pořádku. Tak jo. Donut. Memo! Nemůžu? Jo. Dobře. Hua! Weep! No, okej, okay. Rozednívá se, jo. Já chci vzít ten donut. Proč ho nemůžu vzít? Sakra. Můžu tady akorát zatroubit, no tak to bylo teda pěkně k prdu. Dobrý, tak zkusíme tu pekárnu. Nevím, jestli teda tam něco vymyslíme. Můžu teďko přes den? Nemůžu. Vůbec. Jakože podle mě to na to nemá vůbec žádný vliv. I když teďka je jako hodně světlo. Ne, pust mě tam ty, vráno blbá. Když tam půjdu... Haha, nemůžeš na mě, co? Haha, To nejde. Vrána zmizela. Dobře. Já tam podle mě jako fakt musím mít. Dobrý den. Je to zelený klíč mimochodem. Tak semka asi můžu v pohodě. Ale to, že půjdu dozadu, se jí asi už nelíbí, předpokládám. Nenápadně. Co to je? Recept! Tajný recept na koláč? American pie? Aha. Přemýšlím, jestli se mám plížet, radši se budu plížet. Dost neprakticky vyřešený. Nemůžu. Potřebuji klíč nějaký, jo? A nemůžu to vypáčit? Ne, to je prkno, to jsem nechtěl. Chci tohle. Nejde to, jo? Dobře, no. Budu si to pamatovat. Otevřený okno. Haha, tam určitě mám vyskočit, že jo? Ne? Nejde to? Tam to nejde! Tam mě to nepustí. Sakra. A co to je tohle? Jo. Hrnek. Mě to tam fakt nepustí. No, jo, pustí. Super. OK. A tyko tudy? Jo, nemůžu tam... Jo, můžu, jo. OK. I takhle skrz. Fajn. Ne? Jo. Dobrý, to půjde. Tak. A tady ten ještě...
Ještě tady ten jeden. Nejde! To si dělá se mě srandu, ne? Já, ale tam je taky úplný temno, tam se asi taky nemá jít. Ach, jo. Dobře, tak... no a tamhle. To je herní zážitek, pane. Pořád lepší než Battlefield 2042. Tak, ok, dobře. Tak to omrknem tam v té kuchyni aspoň. Ten vršek dost takový jako bídnej. Třeba zelený klíč nemáš tady někde? Šperháček. Nemůžu vzít? A já jakože asi mám hodně věcí už? Ale, hele, zahodíme prkno. A můžu vzít šperháček. Super, dobrý, tak jo, tak... Ty vole, prkno je jedno blbý. A, doprčit, budík. To jsem přiláká. Předpokládám. A tamhle to vyšperháčkujem. Jsem ho natáhl na hodně dlouho? Bude zvonit? Pořád tiká. Snad bude zvonit. Hejbe se tam něco? Nepřipadá mi. A tamhle to je k čemu klíč vlastně? Velký oranžový klíč. K čemu to je? No, rychle, běž se tam podívat. Asi už se ti to dodělalo. OK, máme klíč. Tady něco jde vzít ještě? Nejde. Tak, k čemu by to mohlo být? Dobrý den. To je preclík klíč, aha. Dobře. Nevím, jako jestli tam můžu. A co jo? Tak to jde omrknout nahoru ještě. Jestli tam náhodou s tím preclík klíčem něco nezvládneme udělat. Tam byly jedny zamčený. Doprčec. Ne! Mrcha jedna. Mrcho jedna nevěrná. Tak kde to sakra jsem? Dobrý, mám ten klíč? Nemám? Jsem ztratil všechno? No prčic. A teďko mě se mi nechce pustit ta vrána ještě k tomu. No tak jo. Ne! Sakra. Ha! Na mě si nepřijdeš! Ha! OK, to jsem ani nečekal teda. A přišel jsem o všechny ty svoje věci, no. Akorát. Blbý. Kde jsem vzal ten šperhák? Tady byl, že jo? Tady je prkno. A šperhák tady nezůstal. Jo, on byl tady. No nezůstal tady. Huh? Pardon. Klíče otevřený. Mám. Pryč odsaď. Nech mě bejt. Mám ho. Jo, super. Použiju ho tady na něco? Že mě to vrátilo sem, takže bych si ho... Jo. Tady použil. Páčidlo. Postel? Tím se to uloží? Nebo co se stane? Dobré ráno! Ve spolek mám klíč? Mám. Žlutej velký klíč. Počkej, žlutej velký klíč. Byl potřeba v tom? Hele ho! Dobrý, tak aspoň nějaký vývoj tady je. Super. A teď tam asi může mít. Jo. Too much info. Dobře, to ani nevím, že, cože? Co?
Dobře, tak teď asi už jediný místo, kam máme jít, je sem do toho velkého baráku. Tyjo, možná, že to zvládnu dohrát, to jsem ani přes ty, řekněme, uživatelský eskapády nečekal. Dobrý, ale sem už můžem teda jít, super, máme velký žlutý klíč, tak budeme doufat, že nám k něčemu bude. Máme páčidlo. Ale tyhle prkna nevypadají, že by měly jít vypáčit, vypadají prostě součástí, jasně. Svíčka tam hoří. Jako atmosféru to má už i teď relativně jako slušnou. Dělá tomu hodně ta hudba, která je taková hodně tajemná. A musím jí pochválit. Tadyhle se, dá se tady vyskákat? Dá se tady podle mě vyskákat. Jasný, jasný, jasný. Obratný Marťa. Aha. Dobrý. A tady. Klíč to asi neotevře, co? Ne. Dobře, dobře. Tak tady to nejde. Tam někdo brečí. Počkej, tak to musíme zachránit. Dobře, tak sem nemůžem. Nebo je to jenom televize? Nebo mrkneme? Ah, hehe, ne. Ne, au. Always. Jsem si rozbil haxny. Ah. Fajn, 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 fajn. To zvládnem, nějak zvládnem. Tak tadyhle. Odlesk sama sebe, takový dost nevěrný. Nejde otevřít? Dobře. Dobře, zase tyhle informační věci, které nám nic neříkají. Nemůžu otevřít, fajn. Garáž? Taky nemůžu. Dobrý, já asi vím, já asi půjdu tady po týhle věci tady nahoru. Řekl bych. Která už mě tak lákala předtím, ale nemohl jsem tam potom jít. Jo, to je nějaká cedule. OK, jo, tohle, tady to vypadá už jako velice dobře. Jasný. Vím, že tam se půjde dát určitě jít, já to chci tady ještě omrknout. Dobrý rozhled teda, musím říct. Martěva zvídavost předčila i očekávání tvůrců. Nedostavěný barák. Fajn, fajn, fajn. Ježišmarja, já jsem čekal, že tam půjde ještě střecha na druhou stranu a ona nejde. Dobrý. O, hele, komínem, jo. Ty brďa. Haló? Můžu tam? Nemůžu, nejde to, nejde, OK. Dobrý, tak ale to jsou nějaký asi teda připravovaný části toho domu, který budou potom, řekl bych, přístup. Lano. Nemůžu vzít, dobře. Pořád slyším tady, jak někdo naříká. Myslím si, že v tenhle moment jsem už na místě, který je na prd. Ze kterého budu muset skočit a vylézt znova. A i když možná, hele, možná, že se na tu střechu zpátky dostanu? Já dobrý, dobrý, dobře se dostanu. Tak jo, tak my víme, kudy jít. Nebo předpokládám, že víme, kudy jít. Tak tady dolů, tak. Tady taky dolů. Tak, pam, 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 pam. Tak, a já předpokládám, že tady. A buď jdou otevřít, nejdou, tak tudy. Dobrý, jsme vevnitř. Super, přátelé. Máme plechovku barvit, předpokládám, že je to na odlákání pozornosti. Kterou můžeme hodit a to tak jako asi všechno. Já se radši skrčím. Jasný. Nevím, proč měla teda ta pekařka. Já chci ale ten klíč. Akorát tady někde chodí, čověče. Počkej. Dokolo to jsem. Jsem fakt jako čekal, co? Jako ten klíč vypadá tenhle ten jinak. A je tady nějaká socha. Je tady někde, vidíme tady někde nějakou sochu? Můžu vylézt tady? Že by to bylo u sochy ten klíč někde? Že by to měla být jako nápověda? K čemu pak je tenhle klíč? Čekej. Socha, socha, socha.
Ty vogo, nevím. Ale můžu zkusit tamhle stodolu, jestli mě tam povolí jít. Ale já předpokládám, že ne. OK, dobře. Dobře. Co to je? Jo, počkej, to je ta stodola z toho úvodu? Je to ta stodola z toho úvodu? No jasně. Aha. Aha, aha. Dobře, ale tam asi teda očividně nejde jít. Nicméně můžu se tady procházet trošku volněji. Což je dobrý teda tím pádem. Co si vezmu? Vezmu si páčidlo, ať nenosím ten klíč a omylem ho třeba nezahodím. Dobře. Je to jenom... OK. Šmarja. Ta hudba je fakt dobrá teda. Co to? Haló? Tam někdo je? Ha! Aha. Au! Oprčit se! Ztratil jsem se ti, co? Pohoda. Jako nic? Dobře. Tak jo, tak aspoň víme, že můžeme jít někam jinam. A to sem. Dobře. No. On tery. Aha. No proč jsi to zvoní? Haha. Dobře. Nemůžu. Aha. Dobrý. Doufám, že tady něco bude zajímavého. Nebo zajímavého, spíš důležitýho. To jest klíč nějaký, který otevře tam to místo. Já bych čekal, že se to vypáčí. Ale nejde to. Je fakt samozřejmě potom jako otázka, co v té hře v ten moment funguje a co nefunguje, no. Nevím, kde je. Nevím, kde pak je. Je tady něco? Ne. Opa. Trně. Já jsem v záchodě. Prčic. Mohl bych využít tu kameru, že jo, teoreticky. Kam zmizel? Ah, dobrý. Super, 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 super. Další medvěd? To je nějaký magor. OK. Aha. Tam, je tam něco? Vypadá to, jako by se tam dalo jít dolů, ale ne, nejde tam jít dolů. Tady jako nic není? Nechci říct, že to bylo... Ničemu! Nemá klíč u sebe třeba? Něco má? Ne, nemá, to je jenom zástěra. Oh! Oh-oh! Hejde! Pane, jo. OK, tak já můžu do dalších. Co to je, to pes? Vypadá to jako pesokočka. Ale je to pes. OK, dobře, tak. Můžu do dalších baráků tady. Fajn. No tak dobrý. Haló, je tady někdo? Zase to zvoní. To není úplně prakticky. No prčec. Pro někoho, kdo se chce vloupat k někomu. Ha? OK. Potřeboval bych klíč, klíč, klíč. Abych otevřel. No to je pěkné.
Nic tu není. Tady, Tak počkej, nedá se tam dostat nějak venkem? Nedá? Tak to jsem zklamán. To jsem velice, velice zklamán. Kam jde? Počkej, tak já proskoumám spodek aspoň teďko. Co to tady je? Jo. Jukebox. Tady všechno zvoní. Dobrý. Vysmík jsem se. Ale to je tak všechno, co jsem udělal. Nic tady není. Mi přijde. Já ani vlastně nevím v tenhle moment, jestli se to dá dohrát, ale tak jako předpokládám, že tohle se prostě dohrát dá nějakou formou. Běž. Ano. Tady něco? Co to? Ne, jenom otevřít okno lze. Schovat se. Když ho otevřu, tak... ale dostanu se někam. Kde teoreticky? Tady jsem byl, ale. Jo, tady jsem byl. Dostanu se... No tak to jsem asi nečekal. Podle mě to nikdo nečekal, ale tam já bych se sem asi potřeboval dostat, ne? Jej. Au. Socha. Klíč. Nekecej. Au. Já jsem si jí nevšiml. Sklapni blbej kočko pse. Tak ho vem. Já ho nemůžu vzít, protože mám hodně věcí. Zahodím tohle. Na psa. Kde je ten pes? Hej, chytej. Jo! Mamo! Juhu! Ty jo, já už jsem to chtěl pomalu ukončit. Ale... Yes! Nevím vůbec na co je ten velký žlutý klíč, který jsem sebral v té pekárně. Možná úplně k ničemu. Možný, že tady prostě spousty těch baráků je zatím k ničemu, přestože se do nich dá jít, no. Beta. Tak. A teď mi řekni... Ano! Děkuju, bože! Děkuju, bože, na kterého nevěřím. Super. Dýně? Tady je to teda... Oh. Brutální. Ne. Ne. Nevíš o mně? Asi dobrý. Ježišmarja. Ale tak předpokládám, že už to máme otevřený. A můžeme tam jít. A když tak já ten klíč mám, takže dobrý. Ten parkourista, úplný Mirror's Edge. Nahoře, ok. Klíč nějaký, zase další. To je bourák. Co to je? Kanistr? Nemůžu vzít? Já nevím, no. Jako jestli potřebuji všechny... Tohle ten klíč asi nebudu už potřebovat, že jo? Tak já tady nechám. Vezmu kanistr. Můžu natankovat? Nemůžu nic tady udělat s tím autem. Tak proč můžu vzít kanistr? Je to jenom na odlákání? To možný, no. Že to je fakt jenom na odlákání pozornosti.
Nějaká děura, můžu se prosím. Prčic? Co to bylo? Haló? Aha, ok. Jste pěkný tohle, ale... K čemu mi to ve skutečnosti je? Ale tohle půjde podle mě páčidlem. Nebo nedolů teďko. Tak opatrně. No prčic. Ne, se mu naběh úplně. Fajn. Pakováním dojdeme k úplné dokonalosti. Možná. Je to otevřený dokonce? Tak kde pak on je? Já můžu využít tu kameru taky, že jo? Jo. Nahoru potřebuji jít. Deň. Jo. Slyším. Dobře, že jde nahoru. Myslím, že mě vidí. Asi dobrý. On se tady jako bude koukat do prčic. A tak teoreticky. Jo, on chrápe. Opačkej, tam já asi nechci jít ven, ne? Jo. To je podle mě jenom úniková ta cesta. Dobře. No, ale určitě potřebujeme nahoru jít. Tam něco udělat. A taky tam byla ta nějaká výstražná cedule ohledně toho benzínu. Což mě trošku tak jako mate, co s tím mám udělat. Jestli něco, jo, to je taky samozřejmě otázka, je možný. A on chrápe teďko tam u té televize. Že by tady krb se měl? Myslíte, že to půjde? Můžeme zkusit jako teoreticky, no. Ne. Tady žebřík přes. Já teď ani nevím, kde se krab on se nachází. Hele. To je ten pán z toho velkého domu vedle. Tak, tamhle. OK. Jde dolů, super. Tak hele, ale předpokládám, že tohle budou trošku jiný prkna. Takže tam bude něco, kam my musíme jít. Jasný. Super. A zavři. Super. No, nějak jsme se posunuli. Hasičák. Jde se vyleze ven, když tak případně. Můžu to rozbít? Prčic. Jo. Ne. Nemůžu vzít nic? Nemůžu? Opravdu ne? Mi chci říct, že jsem přišel tyko opáčidlo. Do prkínka. No ale tady, co tady jako je, teďko mi pověz. On byl kamarád úplně se všema. To je ten šílenec, který po mě střílel. Jo, ale tohle to mám vzít teda. Dobře. No tak jo. Myslíte, že se můžu bránit tím proti němu? Zkusíme. Případně. Ještě se podívám tady. Něco? No potřebuji přibližně tam, kde on je? Protože jo, jako on chrápe. Protože tady já slyším to dítě. On si sednul a čumí na vypnutou televizi.
Úžasný. Úžasný. Něco. Je to klíč. Počkej, tohle to zahodím a vezmu tohle. Jo, je to klíč, ale klíč a klíč a klíč. Jakože klíč, klíč, klíč. Dobře. Boiler. Se kterým jako něco můžu dělat, ale nic to nedělá. Dobře. Nic. A. Dobře, možná, že jde tady víc horká voda. Ale řekl bych, že to zatím postrádá nějakou vyšší funkčnost. Ten hasičák. On nechodí jako vůbec jako dolů, mi chceš říct? Teď normálně chodil. Jo, tam já nechci teďko jít, protože tam se už nedostanu sem zpátky. Co to, sakra? Ok, ještě, jo. Běž dolů. Bych si dal sprchu. On chrápe tam. To zkusíme. Ne? Vidí, nevidí? Nevidí. Fajn. Fajn, fajn, fajn. Ale já tady nic... Tady se leze ven. A nic tady není. Televizi? Můžu zapnout, případně. Se můžu schovat, ale to je tak jako, že... Ten klíč ne, co použít. Da, ready, do. A on to já si potřebuji dostat sem? Asi pravděpodobně, tam je to zastavený. A píplo něco. Do. Vypěň! Ne! OK, já si myslím, že pro tentokrát stačí. Ta hra je ještě v hodně takové rough fázi, také nedodělané, ale atmosféru už ten moment má docela slušnou. Brusy, mnohokrát ti děkuji ještě jednou, doufám, jestli ti video líbilo, samozřejmě potažmo doufám, jestli líbilo všem vám ostatním se zpožděním a já se budu těšit u nějakých dalších videí, ať už třeba v budoucnosti téhle hry, nebo z nějaké jiné. Mějte se krásně a děkuji vám všem. Ahoj a nejvíc tobě, Brusy. Čau.